Tak dnes krásné počasí na výletě na rozhledně Máminka nad Hudlicemi, to je tady dole. Tamhle je Králův dvůr. Vidíte? Beroun není vidět. A tamhle je Praha vzadu. Jo, na tom mršku. Je vidět už. No. A když to vezmeme okolo, Lešovka, tamhle pozadí. No. Hřím ten nevidím. Tam by měly být Krušné hory. Tamhle. Dneska je pěkně. Brdy, no Brda, 773 metrů, tamhle je Brda. Jo. Opět.